Strana 39, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu. Na pastvě se páslo stádo ovcí. Ovce měly celkem 464 nohou. Kolik ovcí se páslo na pastvě? No, tak na pastvě stálo 464 nohou. A jak mám zjistit, kolik to je ovcí? To k tomu něco musí... Jo, teď jo, já jsem hloupej. 1 ovečka, 1, 2, 3, 4 nohy, takže to rozdělíme po čtyřech a dostaneme počet oveček. Tak, dělíme 4 děleno čtyřmi rovná se 1, zbytek 0, 1 krát 4, máme se 4 a kolik chybí do 4, 0, to je ten zbytek. Částečný se píšeme další číslo. 6 děleno čtyřmi, to je 1. Zbytek 2, 1 x 4 rovná se 4 a kolik chybí do 6? 2. A teď se píšeme 24 děleno 4 rovná se 6. 6 x 4 24 a kolik chybí do 24? 0. Tak, žádná noha nám nezbyla. No, to by bylo divný. Tak, no, na pastvě, na pastvě je 116 ovcí a ještě by nebylo špatný si napsat zkoušku, jestli to opravdu jsme vypočítali dobře. 4x6, 24 a 2, 1, 4x1, 4 a 2, 6, 4x1, 4, jo, mělo by to být správně. Pro jistotu ještě řešení, výborně. Takže na pastvě se páslo 116 ovcí.